Letošní léto navazujeme na léto s gustem, které Jihlaváci už znají. Přidáváme k tomu novinku, což jsou dva kontejnery, dva moduly. V jednom je turistické informační centrum, nad kterým je, tomu říkáme, sluneční paluba, kde je možné se opalovat, posedět s přáteli, vypít si drink. A v druhém modulu budou probíhat drobné kulturní akce, koncerty, besedy, přednášky. Zkrátka chceme podpořit to, aby náměstí bylo místem setkávání pro Jihlaváky a chtěli tady trávit co nejvíc času. Konečně máme v Jihlavě i svoji rozhlednu a je zároveň samozřejmě i místem setkávání a východištěm nových komentovaných procházek po Jihlavě, které určitě všechny návštěvníky zaujmou a věřím, že jich hojně využijou a zúčastní se jich. Hlavní novinkou letošního léta v Jihlavě jsou procházky Jihlavou s průvodcem po zajímavých místech, po turistických místech i po těch úplně skrytých skvostech, kterých má Jihlava celou řadu. Program je určitě nesmírně nabitý. Je to podobné jako v minulých letech, kdy se smělo hrát, tak se určitě všichni mohou těšit na dechovky ve čtvrtek, ale čekají nás skoro každý pátek na náměstí velké koncerty, tak přijďte. Je to zdarma na té velké letní dřevěné scéně naproti Maringotce. Potom každou neděli chystáme program pro děti. Budou to buď divadla, nebo tvůrčí dílny a nejen na náměstí, ale právě na různých místech a v rámci různých akcí, tak hlavně bedlivě sledujte program na www.dojihlavy.cz nebo se skočte zeptat na informační centrum. A z těch velkých akcí, tak teďka určitě musím pozvat na Eurojacka, kterýho chystáme tento víkend 11. a 12. června. Je tam velký závod dřevorubců a večer v sobotu přehlídka místních kapel. A potom největší akce letošního léta a první velký festival Brány Jihlava je festival Loděnice, který chystáme hlavně pro mladé. Bude tam hrát třeba finalistka Eurovize VR Domy nebo místní 5.8G, Pio Squad, kytarovka I Love You Honey Bunny, chystáme sportovní atrakce, půjčování lodiček, tak srdečně zveme, přijďte.